Dobrý den. Ve hře o Masaryku pohár zbývá posledních 8 týmů. Čtvrtfinále playoff extraligy nabídne východočeské derby či rozjetý Liberec, který jde na Spartu. Jaký průběh sérií čekat ve čtvrtfinále a kdo může zaskočit favorizované celky? Vítejte u dalšího dílu Hokej Focus podcastu. Jeho hosty jsou hokejový expert ČT Sport Milan Antoš. Zdravím všechny posluchače, diváky, všichni, kteří budou poslouchat. Ahoj. Redaktor Mladé fronty dnes Robert Trampa. Já taky zdravím úplně všechny, díky. A také Petr Musil z webu ČTSport.cz. Ahoj a přeju příjemný poslech. A mikrofon zdraví Tomáš Randa. Začneme u patrně nejvyhecovanější série. Poprvé v historii se Pardubice utkávají v playoff se svým rivalem z Hradce Králové. V základní části Dynamo 4x Mountfield porazilo. Milane, bude Hradec v playoff vítězi základní části o něco vyrovnanějším soupeřem? Tak v Hradci si myslí, že jo. Tam asi počítají s tím, že to, ta série bude úplně jiná než v té základní části. Já si myslím, že moc ne. No. Jako, byl bych rád, kdyby se rvali a bylo to na 7, ale obávám se, že to na 7 zápasů nebude a že ta série bude rychlejší. Ale rozhodně vždycky říkám, že pokud je to čtvrtfinále, tak by měli ten soupeř aspoň jeden zápas urvat, jeden prostě vytaktizovat, ubránit, já nevím cokoliv. Pak už, jakmile je to 4-0, tak je to takový ostudný. Takže já myslím, že to bude dobrá série, ale nejsem si úplně jistý, jestli ten vzdor toho Hradce bude tak silný, aby dokázali té mašině, která je teďka připravená v Pardubicích, jako vzdorovat nějak delší dobu. A já jsem si zprvu taky říkal, že Pardubice, samozřejmě jsou jasný favorit, to všichni víme, ale úplně si nemyslím, že by to mělo být třeba na 4-0, no, nebo že by to mělo být úplně jednoznačná série, i když samozřejmě v základní části Pardubice vyhráli všechny čtyři utkání, ale ty utkání prožil jsem si ještě statisticky a byly celkem jako vyrovnaný až na ten druhý vzájemný zápas v Pardubicích, kdy jako Pardubice nebo druhý zápas celkově v sezóně a hrálo se v Pardubicích, kdy Pardubice vyhráli 5-2. Tam to bylo trošku z pohledu čísel jednoznačnější, ale poslední dva zápasy byly o gól. Pardubice vyhráli v Hradci 3-2 a pak vlastně ten poslední vzájemný zápas vyhráli Pardubice 3-2 v prodloužení a ty statistiky i ty pokročilé, co se týče těch očekávaných gólů, byly relativně vyrovnaný v té hře 5-5 se Hradec Králové Pardubicím jako vyrovnal v místy, prostě nějakou tu třetinu i byl jako lepší. A Vítkovice vyřídili rychle v Hradci, takže ty síly určitě budou. A myslím si, že to playoff bude trošku něčím jiným a myslím si, že to bude i vyrovnanější. A z čeho tak soudím, tak z toho, že v Hradci Králové jsem se díval třeba na ty útoky a obecně mají perfektně zvládlu hru jako 5-5. Dokážou zatlačit jakýkoliv soupeře. A myslím, že ty liney mají jako vyrovnaný, nemají tam úplně nějakého extra bodového hráče, ale prostě budou nepříjemný úplně pro každého soupeře, nebo teď jako i pro ty Pardubice. Můžeme očekávat, že to bude i věcovaná série. Takže já si myslím, že to bude o něco vyrovnanější než v základní části a těším se na tu sérii. Já být Hradcem, tak se snažím Pardubáky od první minuty jako naštvat. Jako vyprovokovat, dělat bordel na ledě, být jako nepříjemný ve všech prostě ohledech v každý minutě, nedovolit jim vlastně hrát si ten jejich jako hezký super hokej, na který oni určitě mají. Lukáše Sedláka dost lituju, jak to v extralize jako schytává, všechny možný ty fauly prostě, co se jako nepískají, tak já být trenérem Hradce nebo hráčem Hradce, kýmkoliv z Hradce, tak prostě po nich jdu. Zároveň jsem si potom i říkal, že jako Hradec možná i v dřívějších letech měl třeba trochu agresivnější hráče, nebo respektive i těma parametrama, jo, takový jako statnější a oni teď hrají jako úplně jiný hokej. Hradec prostě má všechno takový jako malý, strašně rychlý, jako agilní útočníky
ale je to strašně do rychlosti ten hokej a jako kdyby se mělo dojít právě na nějaké hrvačky nebo provokování, tak jako zase tady, když to budu brát vyloženě jenom na ta kila, na ty proporce, tak tam Hradec asi možná trošku bude zaostávat, ale když se podám prostě na ten útok, je tam, já nevím, Pavlík, Jergl, Klíma, Okuliar, to jsou všechno spíš prostě rychlostní typy útočníků, takže já si myslím, že Hradec ano, půjde do toho určitě jako agresivně, ale bude chtít hrát jako fakt i rychlej nátlakový hokej. Já myslím, že Robert nemyslel to, že by tam jako oni vítězili v nějaký výškový jako snaze nebo v nějakých kilech, jo. Tam spíš se omlouvám všem posluchačům za ten výraz, ale je nasrat, že jo. Jako dloubnout je tam, kde to bude bolet, aby se věnovali víc všemu ostatnímu a nevěnovali se tomu hokeji, ale já když jsem viděl třeba šance ligu, jo, odbočím od toho, o čem se bavíme. A viděl jsem, tak jsem jako předpokládal třeba Porubu, která byla fenomenální základní části, že to prostě jako zvládne úplně v klidu. Jo. Porazila 4x Jihlavu, Jihlava byla příšerná, viděl jsem jí hrát asi 3x v přesilovkách. A byla, opravdu se jim vůbec nedařilo. Teď přišlo playoff a najednou jako když tleskneš, a jako, já vím, že to je kliše, všichni to hrozně neradi slyšejí, ale najednou jí hlava porazila Porubu v přesilovkách, úplně jako hravě, já nevím, si dali 10 gólů nebo kolik jich dali z přesilovek, prostě najednou je úplně rozstříleli a hráli daleko líp, přestože 4x prohráli. Dobrý, ale jí hlava má nějaký jako vnitřní vzdor a vždycky ho bude mít, je to bývalý extraligový tým, já si nemyslím, že tohle to samý má jako Hradec. A chápu Robertovu myšlenku na to dostat se jim pod kůži, ale Petr říká trochu pravdu, že tam jsou spíš kluci, kteří jsou jako rychlí, svižní, ale musíš tam vždycky mít někoho, kdo je takový ten jako nasírací, který jako to dokáže být jako zlej, jo. A přijmout taky to, že na něj ty liney soupeře budou jako tlačit a budou ho tlouct a on jeho to bude bolet, jo. Nevím, jestli tam tyhle hráči jsou. Tuhle tu chvíli se na to budou vůbec připravený. Ale je to východočeský derby a bude to jako fajn hokej pro fanoušky, kteří můžou přejet na kole z jednoho zimáku na druhý a ještě si u toho vypít dvě piva, takže to bude jako něco, na co se může celý ten region opravdu těšit. Ale obávám se, že prostě ta síla těch Pardubic v těch formacích, kterou má, a ta zkušenost herní je tak obrovská, že Hradec bude mít co dělat, aby urval aspoň jeden, dva zápasy a udělal z toho opravdu sérii, a aby to nebylo jako jednostranný. To by pak nebylo úplně dobrý, když třeba, já vždycky, když se o tom bavím doma s mladým, který vždycky říká, to je dobrý hokej, já říkám, no on to sice dobrý hokej je, ale když ta série je 4-0, tak si pak po té série řekneš, hokej byl dobrý, ale ta série prostě byla jednostranná, jo? Tak musíš prostě urvat aspoň jeden zápas, čímkoliv, čím to zvládneš. No. Takže tahle série bude hodně zajímavá. A myslím si, že Tomáš Martinec s Tomášem Hamarou tam budou vymýšlet, jako, co udělat, aby zvládli. A myslím, že to bude hodně o přesilovkách, jestli zvládne třeba ten Blaine a další jako hrát v těch přesilovkách, tak aby dávali góly, pokud bude někdo faulovat. Ale Hradec má jako neuvěřitelnou sílu v těch 4 formacích. No. To jako je to jako bez debat. Pardubice, ne Hradec. Pardubice mají obrovskou sílu. Takže jo, uvidíme, no, taky golmani, jak budou vypadat, ale jako nebudeme si namlouvat, že ta síla je na straně Hradce, je prostě na straně Pardubic. Já jsem to právě myslel ve zkratce, že dřív tam byl právě Smoleňák, že? Nebo byl Jakub Lev v Hradci Králové, tak to je o tom, jak jsi mluvil, jako tady ty typy, které dokážou toho soupeře pořádně nasrad nakrknout a ty tam jako byli, teď mně přijde, že Hradec chce hrát hokej a díval jsem se právě, nebo víc hokej, díval jsem se i na statistiky, že vlastně měli vůbec jako nejvíc střel v základní části, jo, protože oni fakt jako dokáží v téře 5-5 zatlačit kohokoliv a dokáží být prostě agilní, střílí z mnoha pozic a to soupeře nechají vydechnout, takže proto si myslím, že asi doufám snad, že jako nějaký způsob nezalezou, že to bude jako pěkný hokej, než bojovnej. No. Já si myslím, že tady to na Pardubice v playoff prostě platit nemůže. To, že budeš sázet na to, že budeš hrát nějaký jako rychlej hokej, neustále jako útočit, tlačit, střílet, odkud všude to jde, podle mě to v playoff prostě a proti Pardubici nepůjde. Dobrá, já myslím... Je tam rozdíl, ale víc než 50, nebo méně než 50 bodů, já nevím, jestli 47 nebo kolik bylo po základní části.
ale ten rozdíl byl velký jako v té herní kvalitě. Ale to playoff opravdu přináší jako různý zvraty, ale musíš na to být jako připravený, že jo. Já když si spomínám na naše playoff a když jdeš v tom playoff jako z nějaký blbý pozice, tak vždycky hodně záleží na tom, aby si si jako na toho soupeře trošku jako za prvý věřil a za druhý, aby si měl jako danou nějakou taktiku, kterou jako můžeš, s kterou můžeš vyhrát, jo, a pak čekáš, co ten soupeř, jo, jak bude vypadat. Ale na straně Pardubic teď je fakt jako ohromná síla, jako velký hráči, silný, dobrý na puku, přesilovky jim šli, jo, tam je to opravdu o tom, jako se obětovat a zkusit to nějakou jinou taktikou. Jiná věc je, jak budou připravený, my jako teďka hodnotíme hodně ten Hradec, jak by měla vypadat ta její hra, ale úplně tak takhle stejně přemýšleli Pardubice, že jo? Říkají si, hele, oni po nás půjdou, budou se snažit se nám dostat, musíme být klidní, prostě musíme rozmotat v těch rozích, udržet se na puku, dát to na beky, že jo? Který mají silný střílek, jít do brány. To jsou všechno věci, které se budou opakovat, ale ono ve chvíli padne ten kotouč, tak je vždycky dobrý jako začít jenom tím myšlením jako vyhrát první souboj, jako vyhrát první souboj ve vlastním pásmu, odebrat ten puk, nemyslet na to, co bude, až zazní klakson a bude pryč celá třetina nebo celý zápas. Prostě hrát opravdu střídání od střídání, ono se to někdy jako povede, ale někdy se to taky nepovede. No. Budete souhlasit s tím, když řeknu, že Hradec může zaskočit Pardubice na začátku té série, protože je rozehraný, Dynamo teď stálo, takže teď je ten ideální čas prostě zaskočit Pardubice hned na začátku série, potom už se to bude otáčet nebo nějak obracet hůř. To je většiná otázka, že jo? Jestli je lepší by nastartovat z předkola. A každý rok ti všichni říkají ze své pozice. Uvidíme. Hele, je to klasická výmluva všech manažerů a všech, že jo. My prohráli první zápas, protože oni byli připravení, protože byli rozehraní. Ty tam máš nějakou přípravu, která je, jo. To víš, že než naskočí ten mechanismus toho bruslení a všeho a těch soubojů, tak to chvíli trvá, ale to prostě by museli fakt rozhodnout první třetinu. Já myslím, že v druhé třetině už to bude prostě, jako ty hráči už budou jako oplácený, už budou připravený, už to bude. Proto taky ale začínají doma, že jo, Pardubice. No, pro ně to je jaký výhoda, jako přijedeš domů, máš tam všechno, co potřebuješ, jo. Takže tady ta většina debata podle mě bere za svý, ale je to o té kvalitě těch hráčů, o tom nastavení těch hráčů, o té taktice, kterou si řeknou. A já jako upřímně říkám, že jako nevěřím tomu, že by jako ten Hradec byl, i když by byl 100% připravený, že je schopen prostě ty Pardubice v téhle sestavě nějak jako zastavit. No. Jako může tu sérii prodloužit, může udělat maximum pro toho dalšího soupeře, který přijde, ale nepředpokládám, že čtvrtfinále Pardubice by klopítli. Já mám podobný názor, jak říkal Milan, já si myslím, že ty velký týmy se s tím dokážou už v průběhu třeba toho prvního zápasu vypořádat. Jo? Když prostě první třetinu na ně nastoupí Hradec, tady je teda rozehraný z předkola, tak hned jako tady ty týmy mají spoustu zkušených hráčů, tak hned přepnou a ještě v průběhu toho utkání se jako vyrovnají v bruslení, v agresivitě a ono vlastně, já to teď jenom pocitový, protože to nemám někde nahledaný, ale tak víme to za poslední roky, že opravdu ty týmy, které měly odpočinek, tak přece ty série povětšinou fakt zvládly jako na výbornou a povolili, já nevím, jeden, dva zápasy. Výjimka je Třinec, že jo, tak Třinec prostě hraje v playoff, hraje svou soutěž, tak ten je schopný i z toho předkola to prostě nastartovat až k titulu, jo. Ale ty týmy, které byly favorizovaný, tak a měli ten odpočinek, tak to většinou jako zvládali. Je pravda, že my jsme to taky nějak psali loni, že Třinec byl po dlouhých letech vlastně jako první tým z předkola, který jako došel do finále, snad až něco takový, že to fakt trvalo hrozně dlouho, ale přesný číslo si nepamatuju. No, ale hele, jako Třinec je úplně specifikum, jo. Já se teďka koukal nějak na výsledky té šance ligy, zase to jako přehodím, jenom aby si to všichni posluchači jako uvědomovali. Tam hrozně rozhoduje v tom playoff ta taktika. Určitě všichni, co sledují hokej dlouho, tak si pamatuju, jak v NHL docházelo k výměně těch starších hráčů a šoupali se do těch týmů, který měli možnost hrát v playoff dlouho, jo. Ono to je o tom, že ty hráči prostě se
v tom playoff se musí naučit nedělat chyby. Jo. V té šance lize najednou postoupí v setín Zlín Jihlava, který mají jakoby trošku, aspoň nějakou historii, vědí, jak se to playoff hraje, historii extraligovou. Jo. Ale, a to samý ten Třinec. Jo. Ten Třinec je specifikum v tom, že mají skvělý tým, jako hráči, kteří jsou, i na čtvrtých lajnách mají, na čtvrtý lajně mají hráči, kteří jsou jako dobře zaplacení, ale především oni přesně vědí, co chtějí hrát a to jsou schopní jako hrát, jo. Jsou schopní to hrát celých 60 minut. A když se to nedaří, tak prostě zkusej útočit, prostě změnit na chvíli tu taktiku, jestli prostě to otevřít a hrát jinak. Ale přijde další zápas a začnou znova tu samou taktiku a držejí prostě zuby nechty vteřinu po vteřině. Jo. A to je ten jako toho, proč oni vlastně vyčvachtli loni v ty Pardubice, který jako vypadali, že by je měli přejet. No, protože oni prostě nebyli schopni to udržet celou dobu a oni vždycky našli tu mezírku, kterou je jako dokázali dotlačit. A já si to moc dobře pamatuju, když my jsme hráli, jo, když jsme hráli se Sláví nebo s Plzní, když jsme hráli playoffy, jo. A fakt hrozně rozhoduje o tom, jak celý ten tým, jako jeden muž, jako držíš nějakou taktiku a drží ji úplně všichni. Stojím tady, hraju tady, dávám to sem, první na to startuje a tak dále a tak dále. A to Třinec má unikátní, proto taky on může postoupit, tak jak si říkal Roberte, z předkola a jít prostě až do finále, protože oni pořád jedou jako stroje. A to jsem zvědavý, jestli dokážou teďka Pardubice, který v tomhle tom jsou úplně jiný. To Pardubice jsou spíš jako balet nebo něco, který budou mít skvělý individuální výkony, všechno a musí to někdo pospojovat do toho soubojového týmu. Takže to bude velký rozdíl. A proto jsem na tuhle sérii hodně zvědavý. No. Já jen si můžu úplně krátce, tak já jsem si to přece jenom ještě našel, když už jsme to nakousli ty výsledky těch sérií, tak ročník 2020-2021, všechny čtyři série 4-0 a vždycky to vyhrál ten lépe postavený tým po základní části. Ročník 2021-2022, tam byly tři série, kdy ten hůře postavený tým vyhrál alespoň, nebo vyhrál jenom jeden zápas, takže byly 4-1 a Třinec vyšplouchl Vítkovice 4-0. No a ta poslední sezóna, tak tam už, protože samozřejmě na sebe narazila Sparta s Třincem, tak tam Třinec vyhrál 4-2, ale jinak taky 4-0 Pardubice s Olomoucí, Mountfield 4-1 vyřadil Liberec, no a pak teda Kometa trochu potrápila vlastně Vítkovice, to bylo 4-2 pro Vítkovice. Ale jako za poslední tři sezóny, když jsem to takhle rychle nahledal, tak opravdu ty lépe postavený týmy až na Třinec měli vždycky jako návrh. No a to je, my jsme se tady o tom jednou bavili už, o extralize jako takový, a je to prostě blbě vymyšlený, že tam nejsou ty stropy a že to prostě nemůžeš ty hráče jako přeskupit tak, aby to bylo vyrovnaný. Tak máš prostě čtyři týmy, které jsou jako excelentní a tam ty fanoušci šíle, jak jsou dobrý, ale ten zbytek za nima klopítá platově, rozpočtově a tak dále. Jako ta vyrovnanost prostě tam není. Jako. A to je škoda, protože když máš prostě čtvrtfinále 4-0, tak to nikoho nebaví a jenom to schazuje to playoff, to je prostě blbě jako vymyšlený. Jo. To, nad tím oni si musí začít sednout a začít vymýšlet jako jiný plán a vymýšlet to úplně jinak. No. Pojďme tedy k tipům. Zajímá mě váš tip na vítěze a zároveň výsledek série Pardubice Hradec Králové. Tak Roberte. 4-2 Pardubice. To já jsem to měl podobně, no. 4-2 Pardubice, ale bych dal něco jiného, tak dám 4-1. Jako, že to budou vyrovnaný zápasy, to si fakt myslím, že budou, většina z nich bude vyrovnaných, ale že jako potom to na svou stranu překlené Hradec jenom jedno. 4-0 nebo 4-1, no. Taky bych to tak typoval, něco takovýhleho. Jako jednostranná záležitost si myslím, že budu strašně rád, když mě Hradec přesvědčí a vyhraje tři zápasy, aby to bylo super. Vyhráli a šli do sedmého, tak bych byl nadšený, protože by ta série stála za to a myslím si, že by to bolelo úplně všechny, protože tak to má být v playoff. Takže já můj tip je 4-0 nebo 4-1, ale fakt moje přání bylo sedmý zápas a prodloužení, takže to vždycky je to nejlepší, co si ty lidi můžou jako zasloužit za to, že chodí celou sezónu na ten hokej. Pojďme na další sérii. Sparta a Liberec. Soupeři, kteří mají za poslední roky v playoff bohatou historii. Naposledy před 2 lety uspěla ve čtvrtfinále Sparta 4-1 na zápasy.
Jenomže Bílí Tygři, kteří otočili třemi výhrami před kolo s Olomoucí, leční po odvetě. Petře, díky čemu jsou Liberečtí teď na vlně a čím by mohli potrápit Spartu? No, myslím si, že Liberec je možná i daleko větší euforii samozřejmě než Hradec, protože to prostě otočil tuto sérii s Olomoucí, třikrát vyhrál za sebou a byly tam vidět teda jako obrovské emoce. A viděl jsem to prostě nejenom na ledě, i na sociálních sítích. Je prostě, já si myslím, že máme Filipa Pešána zase zpátky v takovým tom módu, kdy ještě než prostě byl u reprezentace, tak byl hodně slyšet, měl hodně zajímavý, někdy takový třeba i peprnější rozhovory. Tady narážím třeba na to, že řekl před sérií, že si myslí, že Spartě se asi moc dobře nespí. Takže myslím si, že prostě už i v té mediální rovině je vidět, že je takový prostě naspídovaný, je do toho jako položený, je do toho položený i ten tým. A tahle série mě strašně bude zajímat. Tady si myslím, že jako Liberec určitě do ní může nastoupit, že s takovým tím elánem může Spartu ze začátku jako trápit. A co se u Liberce změnilo k lepšímu? Filip Pešán vlastně řekl po, myslím, tom prvním vyhraném zápase v Olomouci, že chceme mít v každé lajně kluka, který bude velmi poctivý. A my jsme se o tom tady bavili, že ta první lajna byla jako hodně dobrá, bodově odskočená. Samozřejmě vévodili vlastně těm individuálním statistikám, to znamená Filipy a Rychlovský. No ale teď se ty lajny trochu proházely. Vlach vlastně šel do prvního útoku, Rychlovský se posunul do toho druhého, je tam s Najmanem a s Flynem. K Birnerovi a Bulířovi, který už teď jako byli i bodoví v předkole, tak se přidal Havrilák. A myslím si, že ty lajny se trochu líp poskládaly, nebo teď fungují jako dobře. A Liberec byl strašně nebezpečný v té sérii, prostě z těch nebezpečných míst, to znamená ze slotu. Dal tam 8 gólů, dal 8 gólů ze slotu, byl prostě na vlně. A na tu vlnu si myslím, že si jako přenese i proti Spartě a doufám, že třeba aspoň ty první zápasy budou fakt jako vyrovnaný, zajímavý a moc se na tu sérii těším. Petře, ty jsi řekl přesně moji myšlenku. Já jsem si taky pročítal nějaký Pešánovi vlastně mediální výstupy a úplně stejně mě vlastně napadlo, jak diametrálně jako jinak se prezentuje jako klubový kouč oproti tomu reprezentačnímu. A mám z něho takový jako svrbění, že to je ten Pešán, který si pamatuju prostě z před lety, kdy jako uměl být štiplavej, ale zároveň zábavnej, zároveň jsi mu to jako věřil, zároveň si věděl, že ten tým za ním jako jde. A ty brděho na tu sérii se brutálně těším, protože s Libercem Sparta vždycky hraje jako úplně vyhecovaný zápasy a jsou tam jako všemožní šarvátky a myslím si, že to může být jako asi i atraktivnější série než Hradec s Pardubicema. Jsem na to jako zvědavý, jestli třeba budou pak nějaké jako čísla, která série byla sledovanější nebo ne. A myslím, že to bude řežba. Vy se na to těšíte, protože to máte po R10 blízko, že nemusíte jezdit někam daleko a vždycky si to najde, že? Takže oba dva jste z Prahy, takže oba dva do Liberce to máte 90. Ne, jako já mám rodinu na Moravě, takže já si můžu zajet klidně do Brna. Jediné, co je na Liberci blbě, je, když skončí zápas, tak musíš čekat dlouho, než všichni tou myší dírou odjedou. Jako, od toho zimá. Pravda. To je nejhorší na libereckém hokeji, je ten odjezd z toho zimního stadionu, že tam čekáš hodinu nebo už 40 minut, jestli dostaneš vůbec ven. Ale každopádně ta série bude zajímavá, to už jste řekli. No. Ne, já bych ještě na to navázal, že to není ani možná jen o Pešánovi, ale jako samozřejmě Liberec pracuje dobře se sociálními sítěmi, ale prostě natáčel vlastně i pozápasové proslovy Filipa Pešána a nejenom Filipa Pešána, ale i vlastně asistenta Jiřího Kudrny. A opravdu to bylo jako hodně emotivní. Jirka mluvil, jo. Jirka mluvil a dokonce skoro tyho, jak bych to řekl, skoro i řval, jako říkal, hoši, to byla parádní práce, je to o fanatismu, pojďme do toho, pojďme být pořád nenažraní. Takhle tam vyloženě jako řval a já si myslím, že opravdu to je teď strašně cítit s toho Liberce, jsem strašně nahecovaný a dodali to strašnou energii. Ale uvidíme, samozřejmě Sparta je prostě manšaft jako strašně silný, že jo, takže uvidíme, jak to potom bude, ale
tohle je pozitivní energie. Právě Pešan říká, že právě Kudrna je vlastně ten, co ten tým jako připravil tak dobře a že on má jako tu hlavní zásluhu na tom vlastně postupu a na tom obratu. Dokonce. Jo, fakt byl... Tak já teda jim to přeju, protože fakt jako na R10 na té dálnici se bude jezdit celý rodiny, fanouškovský tam a zpátky. Nevím, kdo bude fandit u Najmanu, komu. On to bude asi nejtěžší jako fandění, ale takže tahle série bude asi opravdu zajímavá. Ale já jsem hodně zvědavý, až Liberec narazí na tu čtvrtou lineu Sparty, která bude velmi silná a která si myslím, že ty obránce trochu rozbije. No, ale uvidíme, no, uvidíme, jak budou vypadat, ale já nejsem přesvědčený, že Liberec má tak silný backy, aby to ustáli ve chvíli, kdy se to začne jako prát, jako když se to začne jako řezat, tak a to přijde. Jako, jestliže prohrajou, tak to přijde. A bude to jako hodně bolestivý, takže třeba Knoťák to jako asi vydrží jako levou zadní, ten je v pohodě, ale a ty mladí kluci, ty, který to tak, když ho dvakrát někde trefíš blbě a ono ho to jako hodně bolí, no, tak pak už se mu tam po třetí jako nechce. No, tak když má někdo 195 cm a 110 kg a ty jsi otočený zády do hry a když si pro ten puk, tak to musíš dávat jako hodně svižně, aby si z toho dokázal ještě odjet, aby tě tam tady to hovado obrovský nerozplácelo známku na dopis. Takže no. To bude jako zásadní. No. A ne, jako nejen obrana, ale co říkáte třeba na brankoviště Liberce. My jsme to tady teda řešili, ale jako Král chytal výborně v prvních dvou zápasech s Olomoucí doma, ale pak dostal, že jo, ten blbej gol v prodloužení od Orsavy, pak tam šel Hrenák, s ním se ty zápasy vyhrávaly, ale taky dostal takový jako podivný góly, třeba v Olomouci prostě odrazem, že jo, od mantinelu. Jestli třeba tohle, já jim už jsem to říkal před playoff, jako já to nechci do toho furt tak nějak jako šít, ale jestli to třeba není, že by prostě Sparta měla tady z tohohle pohledu výhodu, no, že Liberec má prostě mladou neskušenou dvojici a jak na ní nastoupí vlastně ten perfektní zkušený útok Sparty, tak že budou prostě větší trable, no. Na druhou stranu ani Josef Kořenář není úplně jako protřelej vyřazovacíma bojema. Ale jako, jako Liberec má jako očividně slabší jako brankářskou dvojici, to rozhodně. No, ale to nemusí mít vůbec vliv. Jako. Tam bude záležet na té momentální formě v tom zápase. Tam to může, oba dva trenéři se můžou shodovat na tom, že to prostě budou střídat klidně ty golmany. Jo. To tam... Já nevím, jestli si pamatujete, kdy Láďa Ružička postupoval s těma dvoma bezejměnýma golmanama až do semifinále. Jako, a prostě je střídal, jak se mu chtělo. Spíš půjde o tu taktickou bitvu a o to, v jakém tempu Sparta nastoupí a jak je požene těch, já nevím, 15 000 diváků, který tam dorazí. No, jak to otevřou. Vidíme to dneska večer, jak to otevřou tu sérii a podle mě o toho se to bude odvíjet. Jak dobře bude Liberec schopen hrát stejně agresivně nebo podržet ty útoky, které jsou jako excelentní. Jo. Ale to se dozvíme až večer. To teďka jako můžeme o tom jako hodně polemizovat, ale zase série, která je jako hodně zajímavá a nejen tím, že jsou opravdu ty města kousek od sebe, ale i tím, že tam přeci byl ten souboj mezi, když Liberec vyhrál titul, A tak vlastně to bylo proti Spartě a pak tam Řepa šel vlastně na druhou stranu, byl tam Birner, spolu hráli, že to byli v nejlepší formě. Birner zůstal, Řepík šel do Sparty, jo, kde dělá kapitána. Prostě má to spoustu jako kouzel, i ty bráchové proti sobě. Jo. Je to prostě zajímavá série, ale zase je tam jako obrovský tlak. Já vím, že jako se tady ty jako gesta a řeči třeba někomu líbějí, že jako soupeř už nespí a tak. Já mám tady na to úplně jako obrácený názor, já vždycky hned chválím soupeře, jak hrá skvěle, i když prohrál. No, výborný, byli jste skvělí, hrajte tak dál. Že? Takže jsem na to zvědavej, ale Sparta je fakt taky silná. No. Ale to jako má i tu čtvrtou formaci jako velmi dobrou a bude mít 4 vyrovnaný liney a půjde o rychlost hry. Myslím, že to bude stěžejní. Jak budou konkurovat všechny 4 formace Liberce všem 4 formacím jako Sparty. Jestli to udržejí tempo hry, rychlost, tvrdost, tak pak se uvidí. Ale fakt jako nejsem si úplně jistý, že ty beci a golmani to ustojí. Úplně krátce, co se týče personálních věcí, tak teď vlastně byly poslední zprávy,
že by možná mohl chybět Vladimír Sobotka ze zdravotních důvodů, tak to by možná pro Spartu taky mohlo být nepříjemný, ale zase tím, jak má Sparta prostě našlapaný ten útok, tak by se to asi mělo i zvládnout, ale třeba prostě v tom úvodu té série, že jo, tak víme, to je skvělý útočník zkušený a na boli výborný a tak dále, takže to možná Spartě úplně nehraje do karet, ale uvidíme, jak se s tím jako vypořádá. No. Tak to jenom jako takhle krátce, co jsou ty vlastně poslední zprávy, no. By možná nemusel nastoupit. Hrát nebude, to je jasný, to už se jako říkalo. A jenom připomenu ještě, že Litoměřice bojují furt s Třebíčí a tam je hodně Spartanů, taky jako mladých, kteří tam hrajou, kteří pomáhali. Takže oni mají jako co nahradit a jestli se dá sob dohromady, tak by měl být semifinále, pokud postoupí, jak už by mohl hrát. Jo. Takže tady bude prostě zase o to, jak do toho půjdou a jak to, jsem zvědavý třeba už na sestavu jenom, jo. Jak to poskládají proti sobě. No jako ty zprávy jsou potíže se slepým střevem, tak to si myslím, že možná snad jako další série, nevím, odhadu, že by třeba mohla už klapnout. Ale samozřejmě jako Vladimír Sobotka je jako jeden z těch hlavních klíčových hráčů Sparty, na druhou stranu ty brďo, v tom, co mají v sestavě, by to bez něj měli zvládnout vlastně. Já nemám před jménem Mudr, takže nevím, ale taky ne, ale. Ale všichni říkají, že by měl hrát potom, takže a nebudem si namlouvat, že pokud by Sparta zakopla ve čtvrtfinále, že by to nebyl trapas, jako to by asi byl a pořádný. Tak Petr Chýlek ještě naznačuje jeden faktor a sice únava v případě Liberce. Nemůže být tohle velký problém pro Bílé tygry. 5 zápasů v 7 dnech v rámci předkola. A teď, když tedy započítáme i ty úvodní 2 zápasy čtvrtfinále, tak to bude 7 zápasů v 11 dnech. Plus Kuba Rychlovský, že jo, který dostal ráno do hlavy, no to bude faktor určitě. O tom žádná. Ty kluci jsou trénovaní, teď to ještě zvládnou. Pak by se to projevalo semifinále. Teď si myslím, že ještě to je jako věc, kterou ty hráči jako útočej, pokud máš 4 formace připravený juniory, tak to a hráče, který tam můžou naskočit, tak si schopen to vyměnit. Bude to fakt jako o tom srovnat 4 formace Liberce proti 4 formaci Sparty a vytvořit jakoby vyrovnanost těch soubojů, jo, aby tam nebyla jedna lajna odskočená a teď z pohledu třeba Liberce, že tam bude Filipiho lajna hrát skvěle a ostatní budou trošku jako klopítat a oni rozbijou ty 3 formace Sparty. Jo. Tam to někdo srovná, že jo, tu formaci si někdo vyrovná nebo bude hrát excelentně, oni to vyrovnají třeba 4. formaci, kterou budou hrát na ně a ty 3 prostě přejedou ty zbylý 3 formace. Jo. To fakt jako bude to zajímavý souboj a myslím, že si to budou muset ty trenéři hrozně rychle jako rozebírat a řešit, kde ten tlak je, na koho je největší tlak, jak se z toho jako vymanit. No. Tak vás zase poprosím o vaše tipy. Vítěz série a počet zápasů. Tak tady dám Spartu 4-2. Musíš začít, já pak zase něco vymyslím. Já dám tady Spartu 4-2. Tady dám víc, že Liberec to mě trochu potrápí. 4-1 Sparta. 4-2, 4-1, no. Vlastně 7 zápasů bych chtěl, no. Chtěl bych 7 zápasů a bitvu do posledního muže. A už nikdo nemůže hrát a stejně tam ještě přijedou 3 junioři a otočí to. Ne, bude to bitva, no. Jako přál bych si 4-3 pro Spartu. Dobrá. Další zajímavou sérii nabídne Kometa s Litvínovem. O Chemicích se ví, že baví ofenzivní hrou. Brňané se zase v závěru základní části dostali do formy a hrají dost nepříjemný hokej. Milane, kdo bude mít podle tebe v této sérii návrh? Já jsem v tomhle tom, když jsem viděl trošku postižený tím výkonem té formace Litvínova, která se mi hrozně líbila, bratři Kašové a Hlava, podle mě, jako když začnou hrát a chtějí hrát, tak jako jsou neuvěřitelní. Ale taky vím, že když ten trenér chce být trošku
hajzl, tak prostě postaví proti ním hráče, který s ním jezdí a otráví. Jo. A to si myslím, že oni se jim klidně může stát. Ale řekl bych, že ten Litvinov má jako tým na to překvapit, že teď má prostě manšaft, který klidně může jít a postoupit přes Kometu, která fakt hraje výborně a která se zvedla, kde to, jako se to srovnalo všechno a najednou z toho je jako manšaft, který je velmi silný a který by klidně mohl uspět. Jo. Tady jsou rozvoje trošku jako na vodě, jo, protože všechno je 50 na 50. Jo. Tam jako těžký, jako když řeknu útok a obrana, obrana a útok, tak vždycky tam jako něco najdeš, ale je to prostě 50 na 50. Tam těžko budeme hledat, jako golmani dobrý, no tak je tam fůr dobrý, tak máš tam zase peky, jak budou hrát, budou chybovat nebo nebudou. Jo. Takže já bych trošku jako řekl, že když bude hrát ta Lajna Litvínová, tak jak jsem je třeba viděl v některých třetinách, ale taky ne v kompletních zápasech, jako ve třetinách, třeba že hrajou první třetinu skvěle a třetí, a druhou úplně jako nic, tak si myslím, že ten Litvínov má velkou šanci postoupit. No. Protože fakt jako jsem byl překvapený, jak byli v pohybu, jak se dokázali, kolik jako nápadů měli, jo, v kombinacích, to bylo úžasné. No. Jo, Liberec by byl určitě atraktivnější prvek v tom playoff. Oni hrajou fakt ten hokej mnohem hezčí než Kometa. No. A vlastně bych to hrozně přál z nějakého jako lidského hlediska, přesně jako Kašům. Zasloužili by si to. To je jako čistě můj nějaký jako osobní jako pocit. Ale myslím si, že ta Kometa bude mít jako navrh v tom brankáři, že tam to právě nebude 50 na 50, ale že ten Furch tam bude rozhodující faktor. No. A já si myslím, že mají i lepší obranu. Nevím, prostě to tak nějak jako typu, nebo prostě to na mě víc působí, že Kometa prostě má lepší obranu. Jak teď bude taky vlastně chybět nějaký zápas, teď nevím, se dostat 4 nebo kolik zápasů, se ještě chvíli podívám. No, 4 zápasy a to je jich jako ofenzivní back, že jo, na přesilovku. No a obecně já si prostě myslím, že Litvinov bude hrát jako pohledný hokej, jako bude to všechno fajn, ale pro playoff prostě je pro mě líp poskládaný manšaft Komety a teď jako jenom vyjmenuju pár jmen, proč si to myslím. Myslím si to, že tam Tomáš Marcinko, protože tam Kristián Pospíšil, který je výborný, jako nejenom dopředu, ale to takový jako hajzlik, to jsme prostě už viděli i na mistrovství světa, kdy si on jako může v jednom zápase dostat 5+ do konce, ale pak může být taky prostě jako nepříjemný, otravný, rychlej. Takže já tě do toho skočím, a když toho Pospíšila dvakrát bodneš do kulí, tak co udělá? tak potom půjde ven, ale tak jako... Přesně tak. A máš dva góly z přesilovek a hraj dál. Těch hráčů je přijde, že tam 50 víc. 50. Já si myslím, že těch hráčů je tam víc. Jako, jak se rozehrál, jakým způsobem se rozehrál i Cingel? Oni hledali prvního jako centra, úplně ho dostali. Teď prostě hraje jako v dobré formě. Fleck, rychlostní typ, taky Zaťovič se rozehrál, má lepší diametrálně odlišnou sezónu oproti té minulé bodově. Můžu to zase teď ještě se potom nějak podívat, dohledat. Samozřejmě Furch uvidíme, jo, jak na tom bude, tam si myslím, že taky je na tom něco líp. Takže já neříkám, bude to vyrovnaná série, to jako bez pochyby, ale myslím si, že ta Kometa je na to prostě trochu líp jako složena a udělala obrovský pokrok a udělala i tu 4. Prostě, takže pro ní jako důležitý odpočinek, v klidu se na to připravila a věřím jí prostě o něco víc, no, jenom tak. Tak Zaťovi začíná být trošku jako Leoš Čermák, jako důležitý hráč pro ten tým, už jenom tím tou zkušeností a tím, jaké je. Takže že se zvedne v takovýhle sezóně se zvedne a hraje zase výborně. Takže pro playoff to může být fakt důležitý. Já se jenom bojím toho, že to, co jsi říkal, vyjmenoval z těch hvězdy, že některý třeba nemusí níst ten enormní tlak a to, že někdo bude na ně zlej. Ale je to věc názoru, uvidíme, až prostě padne puk na led, tak jak to bude vypadat, se ta série rozehraje. No. Ale o vyrovnanosti se asi bavit nebudeme, to je jasný. Že? Jako všichni očekávají, že to bude vyrovnaný. Takže 7 a poslední 2 hráči, jak jsem říkal. Ale Furch by měl být fakt jako asi lepší než ty golmani Litvínova, to máš pravdu. Souhlasím. Na druhou stranu zase ty máš tu ofenzívu na té straně, no. To rychlý útok, který tam bude, no. Hele, bude to boj, no. Tady je ještě naplněný zimáky, tradice, jako Komety, tak Litvínova. Taky jako nepříjemnost, že jo.
Takže kdo pojede, tak si tam určitě dá klobásu, Litvínové přijímají výbornou. Něco z toho uvidíme. A do Litvínové je to taky kousek z Prahy. Jo. Ale tam si myslím, že bude velký problém sehnat lístek. To bude, to tam ty místní to tam rozprodají během krátké chvíle a vůbec bych se tomu nedělal. Jako jedině volat Pavlovi Hinkovi a mít na něj telefon a zavolat mu, jestli by ti jeden schoval, protože tam bude vyprodáno. Podle mě během hodně krátké chvíle a pro ně zase dobrý, aby se hrál dlouho, že, aby ten zimák naplnili. Aby to mělo šťávu, ale jako tady ty zápasy se fakt, jak co jsem říkal, hrozně blbě typujou, protože to může rozhodnout jeden hráč nějakou chybou anebo nějakým zákrokem, kdy dostane vyšší trest a nebude hrát a ztratíš prostě třeba hráče do přesilovky. To je přesně ono, no, že v té sérii se může stát v prvním druhém zápase něco, co bys vůbec jako nečekal, že se může stát nějaký moment. Zranění, bitka prostě, nějaký jako zákrok přesně švihneš mu jako do kulí hokejkou, trenéři se tam po sobě porafají, prostě někdo pojede do šatny, že jo, nějaký takovýhle moment a najednou ti to otočí úplně jako celou tu sérii vlastně. A to mi chce. To mi chce. Aby někdo přelez střídačku a dal si po hubě, to bych chtělo. Jako. To má to už úplně vidím, jak se tam fackují zrovna takový trenéři jako Mlejnek a Modrý. Zrovna ti dva. Tak tady v té sérii to asi nebude. Ale představ si, že jako někdo dá hit jako Ondrovi Kašemu, že jo, bude na ledě zrovna jako nějaký jako jeho brácha něco a to tam prostě se semele hnedka. Jako. No já bych to tak udělal. Ale jo, možná i ta kometa něco vymyslí, nebo já si pamatuju vlastně, když byl Modrý v Českých Budějovicích, tak jako jaký tam dělal manévry se Štychem, jo, že jo, jak prostě otravoval pardubický brankáře a tak dále. Tady pár jako takových těch provokatérů si myslím, že taky je, nebo co tam tvrdí, ještě borci, že jsem nezmínil třeba Reta Holenda nebo Okal, že jo. Tak já si myslím, že někoho možná taky takového vytáhne, Marcinko je taky nepříjemný, takže možná tady takovýhle tahy, takový ty provokativní, jako můžeme čekat, no, na jedné, na druhé straně. Nebude nakonec tím největším trumfem komety domácí prostředí, jak i naznačuje Silvie Jedonková, protože Litvínovu se v této sezóně venku moc nedařilo. No, ale Kometa jako neměla, myslím, tolikrát zrovna teď vyprodaný v této sezóně stadion. Teď samozřejmě bude playoff, takže očekávám, že lidi jako zase přijdou, protože najednou to bude prostě nová euforie, nový hlad. Teď dělali i tu čtyřku, to taky dlouho v Brně nebylo, že jo? Pořád začínali z předkola, bylo to takový neslaný, nemastný, byli někde kolem středu tabulky, takže teď asi jako očekávám dobrou atmosféru. A nevím, jako jestli v playoff se projeví to, když někdo hraje doma venku. No, u toho Litvinova to jako v základní části takhle bylo. A je pravda, že i v Plzni to byl vlastně nejvyrovnanější zápas teď toho předkola. Tam jako už Litvinov tolik jako nedominoval. Nevím, to je strašně těžká otázka. Myslím, že ta série bude tak vyrovnaná, že to domácí prostředí asi tady bych jako trošku jako mazal, no, jako nějaký faktor. Já bych tady asi víc třeba řekl, že se Kometě bude hrát mnohem hůř jako v Litvínově, protože tam ten stadion je opravdu dělaný, že máš ty tribuny prakticky jako nad ledem a ta atmosféra tam je jako fakt unikátní. Já z toho mám vždycky jenom jako ty nejlepší vlastně jako vzpomínky, když jsem v Litvínově. A mě taky zkoušku. Může to být, tak jak se mladá paní nebo slečna dotazovala. Myslím, že to bude jako výhoda pro Kometu. No. Litvínov jako je výborný, ale myslím, že to může být opravdu rozhodující faktor právě to, že začínají doma ty zápasy a že si ty domácí zápasy můžou udržet. No. Dobrá, tak co vaše tipy? Vítěz a počet zápasů? 4-3 Litvínov. Ale to spíš asi říkám nějaký jakoby rádový fanouškovský pohled, byť mě jako upřímně jako jedno, kdo postoupí, ale radši bych viděl vlastně semifinále jako Litvínov, který je pro mě atraktivnější. Za mě Kometa a Kometa 4-2. No to vypadá, Roberte, že asi do Brna se teď nechystáš nějak dlouhodobě. Jedu právě, příští týden. Taky bych asi tipnul Litvínov, no, ale říkám, já jsem v tomhle hodně jako chycený tím výkonem té liney, jo, že mi se to fakt jako strašně líbilo.
jak byli v pohybu, ale je pravda, že Modrák něco vymyslí a je může prostě rozsekat a pak bude mít co dělat, jinak aby to dal s Reichlem dohromady, ale taky bych jako typu 4-2, 4-3, takovýhle nějaký pro ten Litvínov, protože Kometa se jen tak nevzdá. Nemyslím si, že by to bylo nějaký jako rychlý. Na druhou stranu může se stát, že o čem mluvil Robert, stane se nějaká jako situace, která bude hraniční, zvláštní, změní ráz a může to být 4-1 pro Kometu. Jako. Hmm. Ale to opravdu začne, až to začne. Teďka o tom můžeme akorát kecat a můj tip je přesně ten Litvínov. No jasně, teď hned mě ještě napadlo, aniž bych někomu vůbec něco přál, to vůbec ne, ale jako víme, jaký má zdraví třeba Ondra Kaše, že jo, Chatrný a tak dále. Jako, ty hvězdy prostě pokud jako půjdete po hvězdách Litvínova a něco se bohužel, nebo nedej bože stane, tak to prostě může být problém. No, jako počítejme, že po nich budou, jako proč by po nich nešli, jako proč by někoho litovali, jako je tam rozhodčí, který to má ochránit nějakým zákrokem, ale kdyby to, tak když budeš mít mančov, který bude nadupaný jako silovýma hráčema, tak prostě je budeš trefovat. Prostě notabene, prostě každý střídání mu zahraješ tělo, že? Jak bude na puku, snaží se odvést, je to o šikovnosti. Ale na druhou stranu musím říct, že on je zase zvyklý mít hlavu nahoře a spoustu věcí, jako si dokáže ten puk dát pryč předtím, než ten hráč vůbec k němu dojde. Že? Takže to je o té šikovnosti, no, o zvyku hrát na malém prostoru a fakt se těším na tu atmosféru v Litvínově, protože tam opravdu ty tribuny jsou strmý a lidi visejí úplně všude, tak vždycky to má jako něco, co přináší hokej v playoff. Prostě ty lidi, kteří tam řvou z pár metrů na ty hráče a na ty rozhodčí a ty se dostávají pod tlak. O tom to celý je, o těch emocích, které tam prostě ten hokej přináší v tu chvíli. Za další obhajobou titulu vystartuje Třinec. Milane, očekáš od ocelářů nějakou novinku ve hře, nebo to bude ten starý zaběhnutý stroj v playoff, jak jsme zvyklí a jak si vlastně o tom už i mluvil? Jo, myslím, že to bude hodně podobný, ale já nevím, proč já mám takový pocit, že letos to prostě Třinec nedá a mám ten pocit jako dlouhodobý a tím vypadnutím Kuby Jeřábka mám ten pocit ještě silnější a dokonce bych řekl, že klidně se může stát, že ty Budějovice budou první, který je načnou, že si jako vemou ten jejich styl a dokážou je přetlačit. Jo. Vůbec bych se tomu jako nedivil, popravdě. Protože žádný strom neroste do nebe a jestliže to Třinec udělá, tak fakt jako smekám, ale letos jim úplně nevěřím. Je pravda, že absence Kuby Jeřábka bude jako to jsou jako asi nejhorší noční můra jako Třince, co se si jako mohlo zdát předtím, než začalo playoff, no. Ale přesně jak říkal Milan, Třinec pojede to stejný, co už jede asi 6 let nebo kolik, prostě 7. A jako z těch 4 sérií mně přijde jako ta série asi jako nejméně atraktivní. To asi nebude tak zábavný hokej jako ty ostatní. Třeba se budu plést, třeba mi to všichni omlátí pak o hlavu z Třince a z Budějovic. A zase pojedeme na finále do Třince prostě a bude to zase 5-hodinová cesta. No, já mám dvě věci k tomu, nebo k Třinci, tak Jakub Jeřábek je samozřejmě obrovská ztráta, to bez pochyby, ale tu jeho pozici podle mě obstojně zastoupí Tomáš Kundrátek. Uvidíme, co třeba na té druhé přesilovkové formaci, nebo prostě mají tam fakt jako ofenzivního beka par excellence. Takže Tomáš Kudrátek to třeba může zvládnout. Nebo zvládne to podle mě. No a pak já se jako zamýšlím, to je pořád, no, s těma golmanama v Třinci. Jako jestli zase začne Mazanec a pak si půjde sednout a nastoupí do toho Kacetl. Já si myslím, že letos možná začne první jako Kacetl. To bude trošku jako změna oproti, nebo tak nějak mám jako takový dušení, že by měl začít, nebo že začne tentokrát Kacetl, že to nebude ten stejný scénář jako v minulých sezónách. A ten hokej bude asi jako úplně stejný, nebo dost jako podobný a tím pádem jako nevím moc, co dál k Třinci říct, protože to říkáme úplně každý rok, úplně před každou sérií a vlastně tam už ani jako nejsou nějaký novinky, co říct jako víc, prostě budou hrát skvěle střední pásmo, budou sevření v tom boxu kolem golmana a když budou mít šanci, tak si myslím, že i promění, protože tam jsou prostě takový playeři jako Růžička, Voženílek a to ještě bereme to, že Daňo byl dlouho zraněný
a jeho Hudáček jako další skvělý útočník, takže oni jako to rozprostří i v tom útoku a budou zase jako výborní. A jako koukám, Ondra Kacetl chytal 49, 50 a 52. kolo, ale v 50. vlastně dostal od Budějovic 5-2, no. Tak jako nasazování mi přijde, že chtějí jako mít Ondru Kacetla rozchytanýho, ale nějaký Budějovice, jestli tam nepošlou Mazance, protože si nepamatuje z konce února výplach 2-5. Ale já nevím, jako atraktivnost si myslel teda, protože ty zápasy budou vyprodaný, že jo, v Budějovicích rozhodně, ty měli letos tu obsazenost na 96%, někde jsem čet, že vlastně měli pořád skoro vyprodáno. V Třinci o tom nepochybuju, že ten stadion prostě ty lidi tam přitáhne. A už jenom tím, že tam budou diváci, tak to bude atraktivní a hokej budou hrát, podle mě Budějovice hrajou docela slušný, atraktivní hokej a Třinec, když to začne motat, ta lajna s Hoženílkem a s Nestrašilem, tak je to prostě koukatelná hra v útočním pásmu, zapojí obránce, fakt hrajou výborně, takže já bych tady o atraktivnost neměl vůbec jako strach. Už jenom tím, že prostě na sebe narazí týmy, který za prvý jedni chtějí co nejdál a ty druhý chtějí prostě postoupit a udělat zase ten obrovský úspěch, jako když postoupili poprvé nebo když hráli tu první sezonu v extralize, jako kdy tam jako hráli dlouho, takže já bych tady jako fakt o atraktivnost strach neměl, ale spíš se zvědavý na to, jak jako nahradí toho Jeřábka a jestli začne ten nebo tamten, je mi vlastně úplně fuk, protože kdybych se měl rozhodovat, tak se rozhodnu tak, jak říkal Robert. Začnu s Mazancem, protože se to Kacetlovi nepovedlo v tom posledním zápase. Takže bych začal bych jako jiným golmanem. Jo, ale to bych souhlasil, že prostě tam začne. A je jim to úplně fuk, kdo tam ve finále půjde. Ty golmani jsou na tom stejně. A jenom se jako vytvořila taková ta chiméra, že vlastně Kacetl vlastně chytá jenom v playoff, ale je to prostě dobrý golman se stabilním výkonem, to je důležitý. Jo. A když začne pracovat ta obrana, jak má, ale říkám, jako vypadne vám back, který je stěžení pro přesilovky, a na druhou stranu jdete proti soupeři, který chce za každou cenu uspět, pro kterého ta sezona, pokud porazí Třinec, je vrcholně úspěšná. Všichni se k tomu budou stavět tak, aby je prostě potrápili, aby udělali maximum pro to, aby je otrávili a oni to zvládli. A uvidíme, v jakých kolejích jako naskočí ten Třinec, ale neočekávám, že budou jiný než ty, který jsme viděli pár let zpátky, nebo ty sezóny zpátky. Jako. No ale ty jsi mě dokázala přesvědčit normálně, já se na tu sérii začínám těšit teďko. No tak já v tady z té sérii jako vidím strašný chtění toho motoru jako něco udělat. Jako přesvědčit všechny, že ty vole, my to dáme, přestože ten Třinec je tak silný, tak my to prostě dáme. Tak se koukejte, kdo jsme a jak do toho půjdeme. Takže to já jako vidím jako velký emoční signál pro všechny ty fanoušky. Je možný, že začnou prohrávat v Třinci, že ty dva zápasy třeba prohrajou, ale pak doma to budou chtít aspoň jednou urovat a prodloužit tu sérii, prostě udělat pro to maximum před těma lidma, aby jim jako poděkovali za tu sezonu, která pro ně byla jako famózní v tom diváckém zájmu. No škoda, že si Roberte změnil názor. Já jsem tě chtěl trošku jako podpořit, protože mě teda jako taky to přijde z těch 4 sérií jako nejméně zajímavá. A to se potom dostaneme k typům, jo? Protože mně přijde, že nebo myslím si, že bude nejjednoznačnější. Proto si myslím, že bude jakoby nejméně zajímavá. O tom, že budou vyprodané arény, to se vůbec nebavím. Samozřejmě tu atmosféru to jako mít bude, ale já prostě vidím jako Třinec jako velkýho favorita. A schválně jsem se díval, prostě čím Český Budějovice z těch nějakých herních prvků může nebo mohou Třinec zaskočit. A nevím, jako no takhle, přesilovky měli výborný Český Budějovice v předkole, jenomže proti komu je hráli? Hráli je proti Karlovým Varům, měli 38% úspěšnost. A já jsem si pustil všechny přesilovkové góly motoru v předkole a to byly prostě akce, které jako Třinec absolutně nedovolí. Myslím si, že fakt nedovolí takovéhle přihrávky přes osu. Nebo to, co si tam dovolil kolikrát Brent Harris, že prostě zadovkou dává úplně naslepo puk Pechovi a ten z první to tam nahulí. To prostě podle mě přes osu ten puk jako takhle lehce nepůjde. Karlovy Vary to bránili hodně špatně. A byť teda mají jako výbornou sestavu Budějovice na tu přesilovku, strašně se mi líbí Jáchym Kondylík, to je podle mě jedna z nejlepších posil v sezóně.
jako fakt jako skvělý do předbrankového prostoru i boduje. Strašně tam sedl k tomu vlastně, že na těch kruzích si to řídí Pech a Guláš. Ale stejně to prostě podle mě proti Třinci nebude stačit, tak já nevím, jaký herní prvek, čím by je mohli zaskočit. No. Možná budete oponat, možná dostanu teď bídu, klidně, pojďte do mě, ale prostě já nevidím moc jako prvku, který mi může jako motor zaskočit. Já nevím, zblázněný jako Hrachovina? Nebo jedině, no. Jedině tak. A tým se nadechuje, už to přijde. Ne, já vůbec, já si prostě jenom myslím, že budou hrát jako týmově, no, že prostě budou hrát tak, aby urvali jeden, dva zápasy a jako nalomili je, ale jako všichni jako typujou Třinec, jo, co si budeme povídat, jako mají za sebou nějakou historii, která je úžasná, jsou v první čtyřce, jdou na ty Budějovice, takže jako proč ne, ale já mám nějaký jako vnitřní nějaký přesvědčení, že ty Budějovice budou jako pro ně jako můžou být těžký soupeř, no. Nevím, proč se mi to zdá, ale zdá se mi, jako, že jsou takový jako nabuzený, že budou chtít jako uspět za každou cenu a tak, aby těm divákům trošku poděkovali. A bude hodně to na Třinci, jak k tomu přistoupí, jak budou hrát, jak budou připravený, ale to nikdo neví. To jako, dokud nepadne zase puk na bod prohazování a nezačne ten zápas, tak tady budeme polemizovat, ale může se stát cokoliv. Já to jenom krátce jako podpořím, možná ještě, když o tom mluvil Milan, jako je to základní část, ale Český Budějovice jako dokázali Třinec potrápit, jednou je porazili a dvakrát to šlo do prodloužení. Tak možná třeba i tohle, jo, že si třeba trochu věří na ně z té základní části. Jsem si prostě mrkl, že ty zápasy nebyly úplně nějak jako jednoznačný, že Budějovice na tom nebyly špatně. Jo. Tak třeba to si to přeneslo do play-off. Jo, mně přijde, že Budějovice ještě jako rok ještě potřebujou. Příště jako jo, že příští rok ještě mají čas, si myslím, na to, aby porazili jako ve čtvrtfinále Třinec. Jakože aby Gulašovi bylo už 39 a nebo kolik a tako ještě o další rok jako víc. Mladší kluky, aby nabrali zkušenosti, jasně. A vedli ještě jako kvalitnější. No. No. Ale jako zrovna proti Třinci. Kdyby hrál Motor proti Litvínovu, tak klidně řekl Motor. Mm-hmm. No, tam podle mě to Pecháček ani fyzicky nevydrží. No, pro ně bude těžký, jako, no. To bude složitý pro něj, ale v těch přeslovkách třeba zase má něco navíc, co se nedá předvídat. Nedá se předvídat, co udělá. To je velká výhoda, když máš nějakou hráče, který je překvapivý v tom vymýšlení přihrávky čehokoliv, když se dostane. A hlavně je hrozně zkušený, takže on se z toho nepodělá. On bude vědět, co má dělat, i ve chvíli na něj budou tlačit. Takže on to udělá přesně tak, jak má. Máš tam Gulaše, máš tam prostě fakt jako hráče, kteří jsou schopní dát gol. Máš tam kluky mladý, kteří se do toho budou rvát, aby nabrali co nejvíc zkušeností pro příští sezónu. No, bude to zajímavý. No. Já si myslím, že to úplně tak jednoznačně nebude, ale uvidíme. Jaké jsou tedy vaše závěrečné tipy? Já začnu 13 4-0. 4-2, Třinec. Taky bych si to tak typnul. 4-2, Třinec, no. No zase, to si zase teda myslím, že jako Budějovice mají tým na to, aby jako nějaký zápasy proti Třinci urvali. Jo, tak já jenom dávám takový jako, jak si říká, prostě trošku odvážnější typ a právě jsme se o tom tady bavili, že jo, že ty série ve čtvrtfinále většinou bývaly a jednoznačnější, nebo teď jsem říkal tu statistiku posledních třech sezon a my jsme ještě neřekli zatím žádnou sérii, kde by jako někdo měl dostat fakt, no možná jsme říkali nějak tu první, 4-1, jo, že Pardubice, že vyhrajou, ale moc jsme to takhle neříkali, tak já jenom tady v tomhle případě si myslím, že to může být jednoznačnější. No. Tak uvidíme, necháme se překvapit. Z dnešního Hockey Focus podcastu už je to všechno. Já moc děkuju za postřehy, názory i tipy Milanovi Antošovi. Děkuju taky, zdravím všechny. Robertovi Rampovi. Taky zdravím všechny. A Petrovi Musilovi. Moc díky, sledujte playoff na ČT Sport a pak zase další podcast po čtvrtfinále. ČT extraligový playoff na iDes, ty vole. A díky taky vám, že nás sledujete a posloucháte. Připomínám, že naše podcasty najdete na webu ČT Sport.cz ve všech podcastových aplikacích nebo na YouTube. Mějte se fajn.